zdarec, než začneme s jakýmkoliv videem, Joran the Viking pracuje na překladu Stronghold Definitive Edition. Já tam mám také svoji roli, takže se běžte podívat na Joranův kanál a to jak na YouTube, tak na Twitchi. Čekněte to a 9. na Joranovi narozeniny by měla být celá verze provozu schopná. Vy byste si mohli zahrát Stronghold Definitive Edition v podání českých streamerů a youtuberů. A my se zároveň s tím pustíme semka do unboxingu. Mám tady novou Sony A6700. V krabici už nic nebylo, takovej blázen nejsem, abych házel s plnou krabicí, aspoň doufám. Každopádně tělo foťáku mám tady. Co je v balení? Co dostanu s tímhletím foťákem, s tímhletím zařízením? Dostanu samozřejmě tělo, částečně kovový, částečně plastový, za mě mega OK. Další co? Musím si nasadit kukátko. Kukátko. Hledáček. Jo, gumku od hledáčku. Hledáček má výhodu. Má tady modifikaci. Pokud máš jakoukoliv dioptrickou vadu nebo něco podobného, můžeš si to upravit pro sebe. A samozřejmě další, co je v balení, je baterie stovková NPFZ100. Ano, Líbí se mně, že u A6700 už vynechali slot vedle baterky na paměťovou kartu. Slot na paměťovou kartu la -hop, je tady zvlášť. Je sice jenom jeden a je na SD, ale za mě absolutně cajk. Další, co tady mám hned vedle, je vstup pro mikrofon a USB-C. Další, co tady mám, hned pod tím, je mikro HDMI, a výstup na sluchátka. Tady mě trošičku trápí, že u takhle z pokročilé kamery je pořád mikro HDMI. Nevím, proč tam není už normální HDMIčko. Senzor APS-C Super 35. Příjemný ten grip. Absolutně se nemusím bát, že bych to neudržel. Udržím to i v dvou prstech. Nádherný. Je to příjemně lehký a trošičku jinak udělaný zapnout, vypnout. Je to posunutý. Není to taklanc, ale je to taklanc. Menu už je ponovu. A co se mi obrovsky líbí, je to dotykovka. Takže nemusím to ovládat skrze vá navigační klávesy, ale můžu jít absolutně v pohodě v dotykovce. V rychlých menu, nastavení frame rateu, nastavení ISA, nastavení teploty osvětlení, nastavení profilu obrazu, ten si ve finále nakonec donastavíme, plus další hlavní menu a tady mám možnost pojmenování souborů, který budu nahrávat a fotit a nastavení způsobu ostření, nastavení preference ostření, cílu rozpoznávání a rozpoznávání subjektu při AF, zapnuto, vypnuto, absolutně parádní. Co si musím nastavit? Je formát souboru, já jedu 4K, za mě výborný, absolutně na pohodu, můžu do Full HD a můžu potom do brutálních e, nízkostrátových kompresí. Další, co se mně hrozně líbí, 100 fps při 4K. To je neuvěřitelné na tak malý zařízení. Ale proč, když se hodím do NTSC, tak 125 fps při 4K. Zůstávám na 25, protože to využívám jak na streamování, tak na běžný vlogový videa a to absolutně stačí. Tok, a další, co já potřebuju, kompenzace objektivu, výborná věc. To znamená, za A mám kompenzaci zkreslení, za B mám kompenzaci dýchání. Takový to, když přeostřuje, tak už, pojďme se na to podívat. Kdybych tady vypl kompenzaci dýchání, tak při každém přeostření to udělá takové, jako kdyby přezum. Jo, speciálně soňácký objektivy jsou na tohleto neskutečné potvory. Takže kompenzace dýchání na automatiku čísla souboru a tak dále řešit nebudeme, co každopádně ještě je tady jedna věc, redukce blikání, pokud by si měl problém s blikáním ledkový světla a podobně, tak si můžeš zapnout kompenzaci blikání a víceméně potom rychlost závěrky se nastavuje ne po globálních číslech, ale po jednom a jedeš nahoru, aby si to přesně vychytal podle svého nahrávání zvuku, ať už z interního nebo externího mikrofonu. Jo, tady je senzor pro kukátko. To jde taky vypnout, ale myslím si, že je docela dobrý to mít na tu automatiku, protože když koukáš, standardně je to kukátko vypnutý, jakmile to zaděláš, vidíme, jo, kukátko se zapíná. Tak, nahrávání zvuku, vybrat správný level, správný časování, potom zobrazení, co já ještě, steady shot, je stabilizace, je tady stabilizovaný senzor, plus ještě může být stabilizovaný objektiv, to všechno jde nastavit. A nás potom zajímá vodící mřížka, tu vám bez objektivu neukážu, to znamená, pojďme nasadit objektiv, mám nachystaný Tamron 11 až 22, za mě výborný objektiv, absolutně fantastický, 11 je vytažený, 22 plně schovaný, klik a můžeme pokračovat dál, tady potom uvidím vodící mřížku, můžu jí mít třetinkovou, můžu jí mít jakou chci, za mě Dávám si. Je to příjemnější, jednodušší a nemusím řešit od oka správný zaformatování na focení třeba. Nastavení automatického rámování, ISO a tyhle ty věci většinou na automatiku v, ve stabilním prostředí, studio a podobně si nastavím fixní hodnotu a jsem vysmátej. Zajímavý je a dobrý je, že třeba když jdu natáčet, když jdu filmovat, můžu si nastavit rozmezí ISA, abych měl zachovaný přibližně ten stejný grain, což se mi obrovsky líbí. Kroková expozice, pokud chci jet HDR a podobně. Více bodový ostření a jaký ostření vůbec, plus potom ostření na tvář, etc., etc. Co nás bude zajímat je profil obrazu profil obrazu, já si donesu druhou kameru. Profil obrazu nás zajímá, aby jsme mohli sladit za A snímaný obraz do postprodukce, za B, aby jsme si vybrali gamut, v jaké postprodukci, v jakém stylu budeme chtít fungovat. Chceme to mít absolutně, ale absolutně stejný. S, Gamut, trojka, Sine, fantastický, plus jedna. Do barev nešaháme, barevná hloubka si myslím, že taky nešaháme, ano. Detaily, tam jsem do toho, myslím, šahal. Jo, v pořádku. Tady taky. Tady už do toho nemusím hrabat. A to je celý. Super. Tak, máme nastavený profil obrazu, jinak můžu pracovat tady, můžu pracovat s lutem, což je fantastický, protože to je běžně předností právě sinekamer, jo? Nebo už potom těch novějších produktů práce s lutem. Efekt hladké pleti, hej, pokud seš nějaká fashion modelka, určitě jinak u nás chlapů, to absolutně neřešíme. Zobrazení zebry, výborná věc, k čemu? Vidím přepaly, že to mám moc nasvětlený, nebo jo, že prostě se něco děje a tak dále a tak dále. Režim ostření to pro film bych nechal, dál, už bych to toho asi někomu úplně nehrabal. Akorát, pokud to budu chtít i na streamování a podobně, tak si externí výstup, nastavím auto HDMI a nedám si zobrazovat data informace na výstupu HDMIčka, protože potom mi tam ukáže všechny tyhle ty příjemnosti, nepříjemnosti. OK. Jaký je rozdíl A6700 versus A6600? A6600 je vypnutá, má nastavení foťák, kino, snímání, nahrávání, frekvence snímkování, všecko na jednom kolečku. Kdežto a6700 už přebrala vlastnost nových řad. To znamená, fotím, natáčím, jedu sekvenci a tady si vybírám další podrobné nastavení plus, plus potažmo uložený paměti. Ovládání, čas závěrky, tady si ovládám slonu, a ISO potom, buď to takhle, anebo si ho můžu nastavit takhle na kolečko. Záleží na každým, jak mu to vyhovuje. My teďka půjdeme tenhle ten foťák, protože jsme si ho v základu prohlídli, tak tenhle ten foťák půjdeme dát do klece. Mám tady smolik klícku, potom, až to dáme do klece, si je mezi sebou velikostně poměříme. Dobrý je, že Smorik mi tady rovnou dává uchycení pro kabel, takže pro HDMIčko, absolutně parádní. Tohle to uchycení musím sundat, pokud bych chtěl používat hop, pokud bych chtěl používat sluchátka, tak ho tam nemůžu mít. Klec samotná. Eloxovaný hliník, lehoučka. U tady těchto věcí já říkám, že je to must have. Proč je to must have? Protože to ochrání kameru nebo foťák před jakýmkoliv vnějším poškozením. Před odřením a podobně. Zrovna speciálně ta A6600, tady je to vidět, to opotřebení, už je to trošičku vodřený, jo, schytala to někde. Podřu si klec, která stojí pár kaček, nepodřu si vlastní zařízení. Abych mohl tu kameru nasadit, musím sundat poutka. OK, sundat, samozřejmě schovat, nevyhazovat tohle, jo, to by byla docela velká blbost. Někdy časem to může být potřeba, že jo. A hop. Tady to potom můžu přišroubovat a základem mi potom je samozřejmě čtvrtkový šroub. Tady šroubek vezmu odsud a chytím s ním foťák na jeho bývalý poutkový uchycení. Co je dobrý, mám tady quick release, jinak úplně v pohodě můžu použít čtvrtkový příslušenství, na to tady je Natorail. Můžu, tady mám Cold Shoe, nikde nemám žádný další Cold Shoe, což je trošičku škoda. Já bych možná vycenil ještě někde nějaký. Tak. Ale na druhé straně i tady jsem si musel Cold Shoe přidělat po svým, posunout ho, upravit ho. A tady to udělám asi stejně. Otevřít a přidělat unašeč pro HD téměř ready, přiděláme zpátky objektiv. Jak je ten foťák celkově v kleci velký? A6600 versus A6700. Ty foťáky na mě působí relativně stejně velký, přesto na mě ta 6700 působí malinko, malinko menší. I když tam rozdíl ve velikosti asi nebude, asi to dělá jenom dojem z toho objektivu. Každopádně oba dva fotáky jsou víceméně velmi podobně velký. Objektivy mám univerzální, Sony E-mount. A teď do toho všeho hodíme trošičku prasátko, trošičku už něco většího. Toto je FX30. Robustnější tělo, je vyšší, má víc ovládacích prvků, má svý vlastní aktivní chlazení. Problémem Sony A6700 a tuplem s novým firmwarem, to znamená 1.02, 1.02, je, že se strašně ráda přehřívá. 4K, 50 fps, 8 minut, 10 minut, ta kamera začne vřeštět i při nastavení pro vysoké teploty, což znamená menu, tepl, auto, vypnap. Když si dáš košík, taky napíše celý info při vysoké teplotě, až při vysoké teplotě odstavovat. Ze včerejška mám vyzkoušený, že opravdu 4K 50 fps 15 minut přehřívá se. Co znamená, že pokud budu chtít 4K 100 nebo 125 fps, tak tohle to dá tak na 3 minuty. Ale zase v obráceně, pokud beru 120 fps nebo 100 fps a beru v potaz 3 minuty natáčení, tak je to ve finále nějakých 10-12 minut záznamu plně zpomalených. Možná i 20, když to zpomalím hodně brutálně. Celkově se mi líbí, že ten setup je takhle lehoučkej je příjemný a nemám nějaký výtky k tomu, že by se so třeba nedrželo dobře, takhle mi nezavazí, je hezky zapravená. Absolutní pecka. Absolutní paráda. Hodně dobrý. Hodně na pohodu. OK, poslední, co to bude chtít, je upgrade na bezdrátový HDMIčko, čtyři antény, vlastní Wi-Fi, vlastní propojení. Super. Zapnu to jest připojit, zapnout, rozchodit. Ještě je tady jedna věc, než se to celé spojí. Kvůli baterce. Abych ji mohl plně otevřít a aby nemuselo být, nemusela takhle být celá nabopnalá Bum. Mám takhle dvířka. Takhle vypadá plnotučný, bezdrátový set. Ještě abych potom viděl, co dělám, když to třeba dám na stativ. Nádhera, nezavazí si to. Vypadá to fenomenálně. Tady jsme seděli, tady máme FX30, poměrně veliká, ale příjemně lehoučká. Tady máme 6600 Ačko. Ta je za pro taková jako docela těžká. A upřímně, teď jak držím tu A6700 takhle v natažené ruce, tak je to taky docela těžký. OK, ta stabilizace tam trošičku chybí, tak to samozřejmě bude dělat rodeo, že jo, protože to držím z ruky, ale obraz neskutečně příjemný, obraz neskutečně čistý a, a, začíná to být fakt těžký. Co se mně líbí, ještě jedna věc, že ta klec má tady Arka Swiss. Takže na cokoliv, kde mám Arka Swiss hlavu, to chytím. Klik. Zajistím. A mám pevno a bezpečno. To je jeden z nejlepších malých tripodů pro kameru obecně. OK. Můžu ho postavit, zaháknout a ono se mě to bude hned a ji držet líp. Tak OK. Díky za koukání. Přijďte za náma live na stream na Twitch. My si půjdeme teďka udělat kafičko, když už to mám celý zapnutý a zprovozněný. A já se s váma loučím na YouTube. Odebírajte, lajkujte, sdílejte, přijďte za náma live na Twitch, pokecat si nadhodit témata, chat vás zdraví, já vás taky zdravím a čekněte mi kofí. Za každou podporu budu neskutečně moc rád. Čo, čo, čau, čau, čau.